Nazdar lidi. Já jsem šel na procházku a jako nic velkého, jenom se mi vlastně, když jsem se jako procházel, tak mi přišlo, že je to tady fakt hrozně hezký. Jsem u Žlutické přehrady, ta je tamhle za tím roštím, pak ji uvidíte líp. A já jsem původně jako neměl v plánu vytvářet žádný video nebo tak něco, ale tady je to tak hezký, že jsem si řekl, že té krásy je na jednoho člověka až moc. A tak zkusím jako občas takhle ukázat, jak to tady vypadá. Takže plán je takový, že tu přehradu prostě obejdu kolem dokola. Je to na 2 dny. Přespím v hamace, samozřejmě se na tu noc teleportuju domů na zahradu, to je jasný, a pak se zase ráno teleportuju zpátky. Takže přespím, zítra to doobejdu, no. Teďka je ten první den, už jdu nějaký skoro 4 hodinky a já už jsem předtím něco natáčel, ale pak až mi napadlo, že z toho udělám takovýhle vlogísek, takže teďka je to taková preambule, aby to mělo nějaký začátek. Tam ty 2 klipíky, který jsem natočil předtím, ty jsem jako dovrznu. No a pak budu tak jako natáčet nějaký takový kousíčky, abyste byli informovaní. Ach, to je tak nějak všechno. K dalšímu klipu. No mně je jasný, že asi nebude nic vidět, jo. Ale tady je to prostě nádherný. Vidíte to, děcka? To je pecka. Takže tamhle vodní nádrž Žlutice. Slunce, kopečky. Prostě totál paráda. No čau lidi, to jsem zase já. A ještě mě napadlo, jsem popošel o trochu vejš, že bych to mohl vlastně zkusit natočit znova. S tím, že bych to slunce, jo, který vám tamhle vadí, abyste viděli tu parádu, zkusil zakrýt prstem, jo. Tak já když takhle zmiznu ze záběru a takhle zkusím, kde je, tamhle je. Vidíte to? Dobrý, co? No, mně se to taky líbí. Tak čau. Tak, máme tady další scénicko-panoramatický výjev do krajiny. A předpokládám, že vám to vůbec jako nebude poznat, jak je to tady hezký. Ale co se dá dělat? Heavy metal si nevybírá. Tak jo, další klip je tady. Jo. Já už teďka jdu 4 hodiny, téměř úplně přesně. Mám nějakých 14 kilometrů za sebou. A ještě dneska, tak já nevím, to budou tak 2-3. Jo. A celkově okolo té přehrady za ty 2 dny to mám naplánovaný na nějakých 30 kilometrů. A jak jsem tak o tom přemýšlel, ono se to může zdát jako málo. Jo. Ono, samozřejmě dalo by se to obejít za 1 den, ale já mám několik dost dobrých důvodů, proč já to vlastně jako nejdu o moc rychleji. Za prvý, jsem na procházce, nikam se neženu. Za druhý, neumím rozumně brzo vstát, takže dneska jsem prostě jako vstal brzo, nasnídal se, jel jsem sem, jo, a vyrážel jsem v poledne, takže asi máte představu, jo. Další věc, a to je taková asi jako taky podstatná, je, že jako nejsem moc dobrý v orientaci. Takže můj orientační smysl je někde mezi automatickou pračkou a 2 dny mrtvou slepicí, takže jako furt se někde ztrácím. A potom asi 4. důvod je, že mám tečkový fetiš, jo. To já vám vysvětlím. Znáte to, jak máte prostě kopeček, jo? A nahoře, jako v prostředku toho kopečku je ta tečka. Když jsou 2 kopečky, tak každý má tu svoji tečku. Jako na mapě samozřejmě. No ale já když jdu okolo a vidím na té mapě nahoře, že tam ta tečka, já ten kopec nedokážu minout. Já prostě musím vylézt nahoru a přelíst tu tečku, aby mi ta čára na té mapě prostě šla přes tu tečku. Takže já oblejzám ty tečky a potom to takhle jako vypadá. No. Takže teď jsem na takovém místě, který by zrovna mohlo být taková jako lokální tečka. No je to lokální maximum, na všechny strany ode mě je to z kopce. Je to taková skupina šutrů u kopce, který se jmenuje Doubrava, to je tamhle ten za mnou. No a zrovna zapadá slunce, tak jsem řekl, že ještě na to jako že na to ještě mrknu, dokud je aspoň trochu vidět. Takže jako asi tak k tomu, proč toho jako nachodím málo. Takže dobré ráno. Právě jsme se probudili, teleportovali jsme se ze zahrady
zpátky ke Žlutické přehradě. A to je asi tak vlastně celý. Byla v noci docela kosa, bylo určitě něco pod nulu, protože jsem měl zmrzlou vodu ve flašce. Vodní filtr jsem měl naštěstí u sebe v kapse, takže ten mi nezmrz, takže ten by měl být v pohodě. No a jinak jsem po snídani, kterou jsem uvařil tadyhle prostě pěkně z hamaky. No, tadyhle si dám ještě za chvíli kafe. Takhle to vypadá tady takhle okolo, vyšlo slunce. Bylo to docela pěkný. Ještě vám tady ten bivak ukážu zvenčí. Za chvíli. No, pak to zbalíme a vyrazíme dál. Tak jo, jenom drobný dodatek. Samozřejmě v teplotách pod nulu není úplně geniální nápad mít letní spacák, ale jedna věc, která mě docela hodně pomohla, jsem je měl dneska poprvé na testování, péřový papuče na nohy. Ty mi teda doslova zachránili nohy. No, jinak jsem musel být nabolený jako pumpa a stejně by byla docela kosa. No a jak jsem slíbil, tak tady je drobná prohlídka, jak vypadá takové hamakové ležení. Samozřejmě celta. Mám tady čtvercovou celtu, která je dobrá v tom, že se dá poskládat do spousty různých konfigurací, takové celtové origami. Takže já to mám udělaný, bacha strom. Já to mám udělaný takhle s takovýma klapkama ze stran, aby mi tam pokud možno co nejméně foukalo. No. Tady báglík, nějaký věci, už se pomalu převlíkám. No, tady mi visí hamaka, tadyhle se strukturální ridgelinou s organizérem, to je moc dobrá věc, tadyhle jak to visí. No, hamaka, v hamace spacák, pod hamakou underkilt. Chtěla by to nějaký trochu tlustší, no. Tak ještě možná nakoukneme z druhé strany. Tak, takhle to vypadá. Tak jo, to by asi stačilo. No a ještě jedna taková věc, abyste věděli, že nekecam. Tak když tady takhle mezi fotogenickými slunečními paprsky dojdeme k blízkému poli, teda úplně jako jsem nechtěl být takhle blízko pole, ale byla tma a tak dále, že jo. Tak takhle vidíte, že to pole je fakt vojíněný, omrzlý, takže fakt jsem nekecal, že mrzlo, no. Asi by to chtělo nějaký lepší spacáček. No, ale je to pěkný, co? Je to pěkný, tak takhle se schováme do toho stínu. A vám ukážu tu trávu. Jak je to omrzlý. No jo. A pohled do krajiny. Tak jo, máme zbaleno, můžeme vyrazit. A samozřejmě mělo by to vypadat tak, že by vůbec nemělo být poznat, že tady někdy někdo byl. Tak tamhle ta vyvoraná cesta, ta už tam byla. A tady v podstatě to taky, takže je tady jenom pár šlápot, jak jsem tady občas mi ujela noha, ale jinak není poznat, že by tu nikdo byl. Tak, další vtipný příspěvek. Podle mapy bychom měli jít po vrstevnici, což je cestička, která vede asi tudy. Ona to asi není moc cestička, ale podle toho, že jsem viděl přeběhnout z tohoto směru stádo nějaký vysoký zvěře, tak tady asi jako budou běhat hlavně zvířata. No tamhle pod náma dole šumí potok, takový poměrně spíš říčka, takový větší potok. No a ten sešup, no to je rozhodně víc než 45 stupňů, takže jaksi výhled nádherný. Asi tak bych to popsal. No a další vtipná věc se stala. Jsme tady v tomhletom úplně jako docela hodně příkrým srázu. Já vám to zkusím takhle ukázat. No.
A před chvílí tamhle nahoru vyběhlo stádo divočáků. Normálně to člověk se nepřestává divit, jaký krpál ty zvířata vylezou, no. Ale ta chůze po těch 4 nohou asi bude mít něco společného. Prasata teda byly velký jako prasata, no. Tak ty vogo, to by člověk fakt neřekl. Tak, ale abychom jenom nechválili, tak tady máme první mírné turistické zklamání. Na mapě bylo tamhle někde zhruba v prostředku toho pole hvězdička, bylo tam napsáno akvadukt, tak člověk by čekal nějakou technickou památku nebo něco takového. A podle všeho to vypadá, že to je akorát taková strouha, která běží tadyhle jako z té střely. Jo, ten mimochodem, jak jsem mluvil předtím o tom potoku, to jsem se blbej. Pak jsem na mapě viděl, že to je střela, což podle té velikosti víc odpovídá. Ale je to asi prostě jenom ten akvadukt taková strouha, která běží takhle nějak okolo toho pole. A pak se to zase tamhle do té střely připojí. Tak to je asi všechno, tam jsem to překročil. Takový bahnitý příkop, no nevím, no. A další zajímavá věc je, že jak se ukazuje, tak budeme muset přes tu řeku nějak se dostat na druhou stranu. Tamhle jsou taky nějaký peřejky, tak tam to možná bude přebrodit, nebo i někde jinde tady to bude přebrodit. Vzhledem k tomu, že okolo nuly se na to úplně netěším, protože asi budu boss. Ale o kus dál by měl být nějaký bejvalej lane nebo něco, tak třeba tam zbývá nějaká infrastruktura, nějaká lávka nebo něco, no. Na mapě lávka není, tak uvidíme, bude to zajímavé. Tak vážení přátelé, pokud se nemýlím, tak jsem asi našel ten akvadukt. Je to tahle strouha, která pokračuje ještě tamhle. Nějak moc nevím, k čemu je to dobrý. Ale je to aspoň hezký. Volejte sláva a 3 dny se radujte. Je tady tohle. Takovej jezík. A jak vidíte, je tady jenom ta šlajsnička. Tam ten hřeben je celý suchej. Tak to tady zkusíme krosnout. Ten první krok přes tu šlajsnu bude asi vtipnej, no. Tak uvidíme. Držte mi palce. Tak, asi na to děcka normálně jakože prdím. Protože vidíte tam tu hranu. Je samej led. Bych se akorát rozbil držku, no. Ono je to nějakých 80 čísel a tam bych musel balancovat na kusu ledu. Zkusíme to jinde. Tak. Odyssea Brodu přes střelu pokračuje. Jsme tam, kde měl být ten mlejn, on tady asi nějaký byl, tady vidíte nějakou jednu část ruiny. Tadyhle, když vás otočím, jsou nějaký zbytky dalších ruin. A zatím to úplně jako nevypadá, že by tady bylo něco, co nám pomůže. No teda, tamhle, naštěstí to vypadá, že je tam nějaká lávka. Ale taky velice pofidérní, takže jdeme omrknout. No, tak jsme u lávky. Sice nejsem stavař, jo, nebo nějaký odborník na lávky, ale přijde mi, že jim maličko utíká šikmo. Ale já to asi zkusím a vezmu to po 4 a samozřejmě to namrzlí, aby to byla větší sranda. Tak mi držte palce. Tak dobrá věc se podařila, jsem na druhé straně. Já vím, že jste mě chtěli vidět žuchnout dolů, ale sami byste to neviděli. Že jsem to nemohl natáčet. Já jsem se plazil po lávce. A jak vidíte, tady z té strany vypadá taky nakřivo, ale trochu na druhou stranu. No a tamhle jsou zbytky toho mlejna. Tak si je můžeme prohlídnout a tím aspoň trošku napravíme zklamání, které nevyhnutelně přišlo s tím totálně provařeným akvaduktem. Mlejn. Tak jo, máme tady zajímavý hydrometeorologicko-optický úkaz. Možná, teda spíš ne, ale zkusíme to. Jsme na vrchu Čerťák, kam jsme vylezli od té střely. Ještě nejsme úplně na puntíku, tam si vylezu potom, nebojte. Fetiš musí být, ale protože jedna kámoška má ráda dlouhý stíny, tak tamhle odsaď jsme vylezli, tam teče ta střela. Teď jsem si tady 4 hodinky dělal cikcak nahoru do kopce. Kopec jako prase. A jak vidíte, mám slunce akorát v zádech. A tamhle na tom, to asi jako nevidíte, jo. Ale ten můj stín by měl sahat, až vy ho vidíte na tom křoví, jo. Na tom křoví vy ho vidíte. Tam je jasně vidět, jo. Tadyhle na tom křoví vidíte stín. Tak a já teďka zkusím
ho promítnout tamhle na ty smrky, nebo nějaký divný stromy. Ono to asi není vidět, protože to má malou plochu a ten stín už se moc rozmaže a navíc v tom telefonu to má asi tak 3,5 pixelu. No, ale musíte mi věřit, že tam teda jako není, ale měl by tam být a to si myslím, že stačí. Je tam takový konceptuální stín. Jo? Tak fajn. Tak jo, jsme na Čerťáku a jsme přímo na puntíku. A dokonce tady na nás byli tak hodní, že tady udělali i hromadu šutrů, aby jsme věděli, kde ten puntík je. Ono člověk to vždycky jako rád vidí, že jo, když je ten puntík plastický, tak to znamená, že to člověk dělá dobře, tu turistiku. Tak jo, jsme na Čerťáku, dáváme pauzu na oběd. Byli tady naštěstí na nás tak hodní páni dřevaři, že nám tady udělali úplně luxusní stoleček. Dneska bude k obědu hovězí stív s bramborem. Zatím to vypadá takhle. Tak uvidíme, jestli si liofilizovaná strava napraví reputaci po včerejším debaklu s boloňskými špagetami. Rimmer sice, teda Lister dokáže neuvěřitelné věci s boloňskými špagetami, ale zdá se, že výrobci liofilizovaného jídla nikoli. Je to tady samozřejmě krásný. Tak, sešli jsme z Čerťáku a jsme zase v místě, kde je vidět na vodní nádrž Žlutice. Výhled parádní. Tak přátelé, já už jsem ani nedoufal, že najdu nějaké místo s rozumným výhledem. Všude byly stromy, všude to bylo zarostlý. No a nakonec jsem ho našel. Tak se podívejte, já už to nebudu dál okecávat. Tadyhle to vidíte. Celá přehrada jako na dlani. Kopečky, členitá krajina, blízko Bosny. Zkrátka není na co stěžovat. Paráda a dokonalost. Mimochodem, tamhle v tom místě jsem včera fotil nějaký fotky s výhledama na přehradu, tak já je se možná teďka střihnu, takže teďka jsem přesně na druhé straně, což dá docela rozum, když jsem to obcházel, že jo. Tak jo, poslední kochačka kolem dokola. Bombastik! Tak přátelé, kamarádi, tohle je asi poslední klip. Přehrada je obkroužena a teď už mi akorát zbývá dojít zpátky k autu stejnou cestou, jako jsem od auta přišel, po modrý turistický značce podél Boreckého potoka do Borku. Tam je to teda taky moc pěkný, už se teda teďka stahuje taková mlha a za nějakou hodinku a chlup bude zapadat slunce. Tak to bude už asi takový ošklivý, ale je to nějakých 5 kiláků, tak to snad přežiju. Konec konců, jestli tohleto video vidíte, tak jsem to pravděpodobně přežil. Čau. Addendum číslo 1. Tady máme jasný důkaz toho, že klub českých turistů má smysl pro humor. Vidíte tunílek pod kolejemi, kterým je předpoklad, že se má prolíst na druhou stranu. Tak asi se divíte, proč mám telefon nad hlavou, že to vidíte tak z výšky.
Inu, nemám telefon nad hlavou. To bych, teda nevím, to bych asi fakt musel plazit tím bahnem. To je asi dětský tunel. Tak jo. Kupředu do děsivého halloweenského počasí. Tak addendum číslo 2. Taková poznámka. Když chcete k Boreckému potoku, neparkujte v Borku, ale ve Štědru. Protože mezi tou Štědrou, teda mezi tím Borkem a tím Boreckým potokem, je to prostě samej bordel. Buď to jdete nějakým humusem na Štědrý hrádek, kde se prostě prodíráte bůh ví jakým bordelem a ztratíte se tam, nebo podle značky musíte brodit pod nějakým rozvodněným viaduktem. Taky nic moc, tak jako kdyby bylo nějaký extrémní sucho, tak by to možná šlo. A nebo, a to se mi stalo cestou tam, jsem šel podle neznačené cesty na mapě a musel jsem projít někomu přes dvůr. To není tohle to tak jenom vypadá. No, prostě parkujte ve Štědří. Tak to už je snad všechno. Čau.